Čau, tady Maxim Hlanec, akorát se vracím ze závodu Back to the Streets. Tady ten trip odstartoval naší tour, kde budeme dělat video. Jsme jmenuje Skateboarding, produkci Lee Production. A určitě se máte na co těšit, protože videem vás budu provázet já a budu tam jezdit se svýma felákama. Takže stay tuned.